kazeto. Nechte to vysunutý, teď X. Ano. Ano. Je to trošku zvedněte, zete. Stačí teďka B. To je Cčko, ale to máme. A teďka tady Ač. Tady tím. Dobrý. Vraťte to zpátky, ale... To je do nuly, jo? Jo. Ale ten Y mi nechte vyjetej. Ještě nás to postříká, že trochu... No a teď jak z toho otáček, jo, tak... Čtyři tisíce, jo? Jo. Tam jsou dva. No, tak potom tě počátku navrhnu. Dva, půl, tři. No, zastavte to. A můžete být, jo. A tři tisíce vydejte ten čtvrko do reverzu. Reverzní otáčku.